Červený traktůrek. Malý traktůrek jezdí po poli, při jeho práci ho nic neskolí. Malý jak brouček, silný jak medvěd, malý traktůrek už jede. A Standa je jeho kamarád, se Standou jezdí rád, malý traktůrek už jede. Krtiny a větrníky. Dnes dopoledne jsme odvedli kus práce. Kravičky jsou podojené, prasátka nakrmená. Poslyš, zavoláme do růžové chalupy a zjistíme, jak je na tom Anička se svojí zahrádkou. Vůbec nechápu, odkud se to najednou vzalo. Ale co to je? Krtci, zlatíčko. Krtci jsou přece moc pěkní, proč by tohle provedli s naší zahradou? Někde žít musí a pro tentokrát si vybrali naši zahradu. Zdravím vás. A Stando, koukni, máme zničenou zahradu. Řekl bych, že se vám sem přistěhovali krtci. Co s nimi budeme dělat? Jak se jich zbavíme? Nesmíme jim ublížit. Budu muset trochu zapřemýšlet. Už je to nějaký čas, co jsme tu v okolí měli krtky, ale žádné strachy. Určitě vám pomůžu. Nechte to na mě. Díky, Stando. Počkat. Ale ne. Táta už zase skoro na všechno zapomněl. Tati. Ano, holčičko, co pak? Ty jsi zapomněl na polovinu věcí, které jsem ti říkala. Zase. Budu proto muset znovu zajet do města, chápeš? Ne, to je dobrý, koupím to. A můžu věřit, že na nic nezapomeneš? Já a zapomenout? Mám paměť jako to, jak se to jmenuje? Slon. Jo, tak nějak. Napíšu ti seznam. To bude fajn, se seznamem nemůžu nic zkazit. Takže, čerstvý chleba? A zahradní hrábě pro Tauberovi. Chleba, hrábě... Jednoplato vajec, traktorový olej pro Standu... Vajíčka a dorty, pak zahradní hrábě. Chleba, ne dorty. Dorty jsou dobrý, ne? Tak jo. A nezapomeň tu krabici náprstků pro Betty. Hele, zákazník, toho ti přenechám. Je tu někdo? Rodolfe? Zdravím, pane Jonáši. Tebe jsem zrovna chtěl. Poslyš, nemohl by ses na chvíli uvolnit a zajít se mnou odpoledne na ryby? Musím skáknout do města, vyzvednout nějaké věci pro Nikolu, ale vrátím tak se. Tak šup. Až se vrátíš, sejdeme se. Ale nikomu ani muk. Nechci, aby někdo objevil naše místečko. Žádné strachy, zařídím si volno. Tak a je to. Takhle už táta nic nezapomene. Ale ne, tati, počkej. Zapomněl jsi seznam. O, tati. Dobré ranko, Stando. Takhle brzy bych tě tady nečekal. Potřebuju tvou pomoc, Hugo, proto jsem přijel. To jsou ale věci, jak ti můžu pomoct? Vlastně se to netýká mě, ale Tauberových. Obávám se, že se jim letos na zahradě zabydleli krtci a udělali jim tam pěknou paseku. Malá Anička je nešťastná, víš, jak moc tu zahradu zbožňuje. No, krtci... Přesně to je to, jenomže já jsem jim slíbil, že s tím pomůžu. Hugo? Vždycky, když přemýšlím, musím chodit. Už to mám. Vzpomínám si, jak můj starý táta krtky vykuřoval. Do chodbičky jim pustil kouř a když začali vyskakovat ven, aby se nedýchali čerstvého vzduchu, tak je pochytal. Neměj obavy, červený traktůrku. Tohle ale udělat nemůžeme. Anička malým krtečkům nechce ublížit, jen si přeje, aby odešli jinam. To chápu. A nebudeš už zase chodit, že ne? No. Páni, co to bylo? Jsi v pořádku, červený traktůrku? To si nevšímej. Čas od času takhle zarachotí. Větrné lopatky potřebují olej. Tak přesně tohle jsme potřebovali, chvění v zemi. Tohle určitě dostane krtky ze zahrady pryč. To možná jo, jenomže to bychom museli celou mlýnici přestěhovat do růžové chalupy. To ne, ale díky tomu jsem dostal nápad. Přesně tohle potřebujeme, abychom donutili krtky odstěhovat se. To by mohlo fungovat. Jo, budu přemýšlet. To je v pořádku, Hugo. Nezačni zase chodit.
už jsme tě zdrželi dost. Na něco určitě přijdeme. Pojď, červený traktůrku, jedeme! Jejda, zapomněl jsem seznam, ale já si to pamatuju. Podívám se, čerstvý chleba mám, platovajec, ano to mám, hrábě pro paní Tauberovou mám, traktorový olej pro Standu, ten taky mám, takže mám paměť v pořádku. A co bylo dál? Ano, krabička náprstku pro Betty. Náprstku? Náprstky, to ne. Já myslel, že říkala větrníky. Zase jsem to popletl. Nikola ze mě nebude mít radost. Ahoj, tati. Jsi zpátky? Dostala jsi všechno? Všechno? Ano, jasně. To je dobře. Už jsem se bála, zapomněl jsi seznam. Čemu by mi byl? Pomůžu ti to všechno vyndat. Ne, totiž... Ne, zvládnu to. Udělej si volno. Tak díky, ahoj. Co s těmi větrníky? Někde je musím schovat. Aha, chystáte se na ryby? Šš, ne tak nahlas, nechceme prozradit naše místačko. Kdo? No my s Rudolfem, dnes budeme mít úspěšný lov. Víte, ještě než vyrazíte, bych od vás potřeboval pomoc. Cokoliv, Stando, ale hlavně ať to je rychle. Tauberovi mají letos problémy s krtky. Hlavně, že je nemáme my, co, Stando? To není moc sousedské. Poslyšte, mám nápad. Mohli bychom ty krtky dostat ven, kdybychom něčím dokázali rozechvět zemi. Jistě chápu, chceš po mně, abych jim přijel po zahradě s modrákem, že? Ne, to určitě ne. Nemáte jiný nápad? Moc rád bych ti pomohl, Stando, opravdu ano, jenže musím už jet na ryby, pochop to. Dobře, tak třeba bude mít Rudolf nějaký nápad a pomůže mi dostat krtky pryč. Ale ne, Nikola uvidí větrníky a pozná, že jsem to popletl. Tati? Kam to zase zmizel? Ahoj, Nikolo, je tu někde Rudolf? Byl tady, ale zřejmě někam... Je za pneumatikami. Tati? Co jsi to tam dělal? Já jsem jenom počítal pneumatiky. A k čemu máš ty větrníky? Jaké větrníky? Větrníky, to je ono. Přesně tohle potřebujeme. Co? Jo, tady to je, Stando, krabice větrníků. Malé větrníky? Ano, jsou pro můj menší projekt, na kterém teď dělám. Projekt? Ano, jasně, projekt. Přesně jak jsi spřál, Stando. Díky, a mám tu už svůj olej, Rudolfe? Myslím, že Hugo potřebuje promazat větrné lopatky u mlýna. Ano, ten tu máš taky. Ano, takže větrníky a olej, obě věci jsem si pamatoval. Rudolfe, tak jedeme na ty ryby nebo co? Na ryby? Ale já myslela, že... Že bych ti to zapomněl říct? Koukni se, teď je tu těch hromádek ještě víc. Přijel Standa s červeným traktůrkem, třeba přišel na to, jak odtud krtky odstěhovat. Větrníky? Ale proč jich máš tolik? Mám totiž plán. Musíme těmi větrníky osázet celou vaši velkou zahradu. Proč? Věř mi, jsem přesvědčen, že ti to vyřeší problém s krtky. Skvělý, to bude zahrada vypadat legračně. Bezva, pojď Ani. Už jsem tam jeden zapíchla. Hele, Stando, tohle vypadá líp než všechny ty její nudný kytky, vidíš? Jsou bezva. Ty krtky vyžene ven. Až zafouká vítr, roztočí větrníky a ty budou vibrovat v zemi. To vyruší krtky. Během chvilky se začnou stěhovat jinam a nic se jim nestane, takže v klidu odejdou bydlet jinam. Ty jsi opravdový génius. No, to bych neřekl, Aničko. Hugo a červený traktůrek mi s tím pomohli. Myslím, že si oba zasloužíte pochvalu. V českém znění Michal Michálek, Eva Miláčková, Pavel Vondrák, Zuzana Skalická, Bohdan Tůma, Radovan Vaculík a další.
Překlad Jakub Mašek, Petra Martincová, zvuk Jan Neskusil, produkce Helena Bendová, dialogy a režie Daniel Tůma. Českou verzi pro KM Records v DB agentuře SRO vyrobila společnost 24snails.com SRO v roce 2007.